Dělení dvěma, strana 10, cvičení dvě, přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tak prohlížím tabulku, jestli ji je rozumím. Tady jsou čísla a já co s nimi mám dělat? O dvě méně, aha, toto číslo mám v tomto řádku zmenšit o dvě a dvakrát méně toto číslo mám v tomto řádku změnit na číslo dvakrát menší. Tak, ale pozor. O dvě méně, co budu dělat? O méně je odčítat, o dvě méně odčítat dvě. Dvakrát méně, krát méně to znamená dělit, a dvakrát méně znamená dělit dvěma. Tak, zkusíme to. 20 minus 2 rovná se 18, 18 minus 2 rovná se 16, 6 minus 2 rovná se 4. Teď zkusíme něco z dalšího řádku, řádku dvakrát méně, 20 děleno dvěma rovná se 10, 18 děleno dvěma rovná se 9, 6 děleno dvěma rovná se 3. Tak tohle je jedna možnost, můžete počítat po řádcích, nebo vždy si vemete jedno číslo a jednou ho zmenšíte o dvě a po druhé ho zmenšíte dvakrát méně. Takže 4 dě, minus 2 rovná se 2. 4 děleno 2 rovná se také 2. To je zajímavé. Takže zkusíme ještě jeden sloupeček. 10 minus 2 rovná se 8. 10 děleno 2 rovná se 4. Rozumíte? Fajn, tak to jsem rád. A jestli rozumíte, tak si to ještě procvičíme na takové hře, no hře, na takovém testu. Slovní úlohy. Budeme číst a budeme vybírat, který příklad je správný. Natálka má 10 korun, Monika má dvakrát méně korun než Natálka. Kolik korun má Monika? Tak 10 to máme všude dvakrát méně, krát méně dělit. Ale pozor, 10 děleno dvěma rovná se 5, 10 děleno dvěma rovná se 6. C je správně. Jdeme dál. Lucka má 6 buchet, Katka má o dvě buchty méně než Lucka. Kolik buchet má Katka? 6, o dvě méně odčítat a které odčítání je správné? 6 minus 2 rovná se 4, Abych nezapomněl na odpověď: Katka má čtyři buchty. Další. Tom dostal 12 autíček, Petr dostal dvakrát méně autíček než Tom. Kolik autíček dostal Petr? Vybírám řádky, kde je dělení, protože dvakrát méně. Který příklad je správně? Tento: 12 děleno dvěmi rovná se 6 odpověď Petr dostal 6 autíček. Další. Sára má 20 žvíkaček, Šárka má dvakrát méně žvíkaček než Sára. Kolik žvíkaček má Šárka? Dvakrát méně. Opět dělený. 20 děleno dvěma rovná se 10. Kolik žvíkaček má Šárka? Šárka má 10 žvíkaček předposlední. Erik dostal 8 knížek, Bára dostala o dvě knížky méně než Erik. Kolik knížek dostala Bára? O dvě méně. Odčítáme, co je správně. 8 minus 2 rovná se 6. 6 knížek dostala Bára. Poslední testová úloha. Veronika nazbírala 18 jahod. Iva nazbírala O dvě jahody méně než Veronika. Kolik jahod nazbírala Iva? O dvě méně odčítáme, co je správně. 18 minus 2 rovná se 16. Iva nazbírala 16 jahod, máme všechno, podíváme se, jak jsme byli úspěšní. Skvělý výsledek za dvě, minut, za dvě minuty, takže se do toho klidně můžete pustit také.